Hodně se toho událo od posledně. Přišel jsem o kladivo. Jako včera, no, to byl celkem pech. A pak jsem chtěl poznat sebe sama. A teď jsem potkal tebe. Kde to jsme? Nebudeš mi věřit. Hela, bohyně smrti, obsadila Asgard. Oh, tohle mi chybělo. A pak jsme se spolu porovali. Vyhrál jsem? Ne, já s přehledem. To se mi nějak nezdá. No, ale jo. Letos na podzim. Asgard je mrtev. A znovu zrozen bude k obrazu mému. Myslela jsem, že mě uvidíš rád. Musíme ji zastavit tady a teď. Jinak nadejde Ragnarok, konec všeho míra. Dávám dohromady tým. Jako za starých časů. Překvápko. To bude legrace. Ahoj. Čau. Je to bojovník. Jdem na to! Jo! Nejsem královna. Ani bestie. Jsem bohyně smrti. A ty jsi býval bůh čeho? Thor Ragnarok. Jsme stejní, ty a já. Blázni s horkou hlavou. Jo, stejní. Hulk jako oheň. Thor jako voda. No, spíš oba jako oheň. Hulk jako běsnící požár. Thor jako doutnající uhlík. Již brzy v kinech ve 3D. Now the game's simple. Best ones are. You want mercy? Play by the rules. Any identification on the victim? Puzzle piece. But Jigsaw has been dead for 10 years. It's not him. Can't be. This was on the body. The truth will set you free. Help! We're chasing a dead man. Just one escape. The copycat. Live or die. The choice is yours. You know what happens if we don't follow the rules. The blood under the fingernails of our victim is John Kramer, the Jigsaw killer. That's impossible. No, it's not creepy at all. Naloženě tovaru pri Mukačeve.
prechod se zublomali berezný a odovzdávka pri prechode a rocekice. Mali sme začať skôr s tým. A teraz by z nás boli králi. Potrebujem voľnú cestu na E50. Tovar? A skúšam ho nehádame. A ty nadejný. Toto bol. To bol test. 4 roky, tohto 4 roky. Žiadnych pomôcok. Nikomu neverím viac než tebe. Tak otvor oči. Všetko som posunul. Wo seid ihr denn hin? Nach Bulgarien. Und was da? Arbeiten? Na, arbeiten kannst du in Deutschland. Ey, Neuer. Und, warst du schon mal auf Montagen? Für die, um Geld zu verdienen. Und, bist du ein Schlitzohr? Der ist komplett verrückt geworden, oder was? Hat er schon mal an die Einheimischen gedacht? Ja, nur. Deswegen bauen wir ja ein Wasserkraftwerk. Ja, wie geht's? Jemand ansprechen, Mädel ansprechen. Sagen wir mal. Mädel. Ja, genau, genau, genau. Hallo. Kakaoče pane Rod. Od kde pomůže? Germane. Bravo, jinou známe to, bravo. Koliko by si govorite se s toho Němec? Die Fahne ist weg. Da muss doch einer da gewesen sein, oder was? Marek, hey. Was ist denn hier, was schafft? Da kommt die Frau. Ja, und jetzt? Na, nicht mehr schmeckt, aber na tebsti se plače. Na tebsti se plače. Čuvči si me trsil? Ja, ich bin Adrian. Und du? Du kannst nicht einfach selbstständig der Wasserhahn drehen. Wir haben hier was zu schaffen, was zu erreichen. Paradies! Darf ich? Ja, toi, Brat. Miteinander oder gegeneinander? Ist die Reise hier zu Ende? Ich liebe dieses Dorf. Kennst du kein Heimweh? Zaznění tónu, zanechte vzkaz. Hedviko, slyšíš mě? Hedo. Vlastní mámě bys mohla zvednout telefon, nemyslíš?
Chtěla jsem ti říct, abys doma nic neuklízela, když Tomáš bude instalovat ten alarm. Hedviko. Ani bych se nedivila, kdyby zase byla tátovi na hrobě. Čtvrtek, 4. března 1982. Hned po příjezdu z porodnice se ukázalo, že naše Heduška trpí novorozeneckou žloutenkou. U očí má lehce našedlou kůži. Lékaři naštěstí tvrdí, že to není nic vážného. Postýlku Hedunky jsem přestěhoval k oknu. Denní světlo prospívá léčbě.